Vítejte u druhého dílu návštěvy českých fotbalových reprezentantů Daniela Pudila a Matěje Vidry v Londýně. Tentokrát vám předvedou i své kuchařské umění, ale nejdříve se s nimi půjdeme zahrát fotbal do tréninkového centra Watfordu. Tak právě se nacházíme na našem tréninkovém hřišti, což je kousek vlastně vedle Arsenálu. Tady vedle vlastně trénuje často Tomáš Nosický. Bohužel není moc času na to se s ním vydat, jelikož ty zápasy a ty tréninky vlastně máme většinou každý den. Oni hrajou Ligu mistrů ještě k tomu, takže to je docela složitý ho vydat. Jinak jste viděli tady, že nám udělali dvě nové hřiště, které se tady budovali asi 6 měsíců a vlastně konečně máme nějakou dobrou hrací plochu, kde se můžeme naše připravovat. Tady vedle nás máme kantýnu, kde tady máme vlastně od rána až vlastně po konci tréninku připravené jídlo. Každý si může dát, co chce. Snídaně, oběd, máme tam ovoce, zeleninu, vlastně všechno možné, co jak kdo chce. Tady kousek dál, tam ještě posilovna, kde se většinou připravujeme před tréninkem. Tam máme nějaký posilovací cviky, nebo jenom stretching, každý individuálně. A tak to tady funguje vlastně de facto každý den, protože ta sezona je dlouhá, těch tréninků je dost a vlastně máme více jak 50 zápasů tu sezonu, takže člověk tady tráví docela hodně času. Je to celá to švanska. Je to dobrý, výživný, krátký, to je důležitý. Jsme se spotili s Matějem. Nevím, kde je Matěj. Tam šel? Měli jste tady už trenéra? Neměl jsem to ještě. Prohrál 4-0, Matěj, no, tak asi odešel do kaviny rychle. A co jste hráli? Tady jsme po co? Po nic. Tak. Já jsem úplně zničený, protože jsme měli před tréninkem 45-minutovou posilovnu. Potom jsme měli trošku náročný trénink a teď si dáme oběd. Pojedeme domů. Tak moje první auto bylo to Mitsubishi Galant, který jsem vlastně dostal k 18 nám od svého dědy. Vlastně bylo taková sázka, kdy jsem byl malej, hodně malej, tak jsem nevím proč zkoušel jednou kouřit a bylo mi z toho potom strašně špatně a děda se to dozvěděl a uzavřel jsem mu takovou sázku, že pokud do 18 nebudu kouřit, tak že mi potom k 18 nám dá nebo koupí nějaký auto. Což já jsem teda splnil a to auto jsem dostal a vlastně to jsem chvilku využíval, nějaký rok, dva, než to auto odešlo a vlastně za své první vydělání peníze jsem si koupil Škoda Fabia, což v tu dobu bylo super auto a já jsem si byl maximálně spokojený a vlastně nic víc mi moc nechybělo v tu dobu, když jsem byl v Čechách, samozřejmě potom, nebo měl jsem nějaký vysněný auto, který bych určitě někdy si chtěl koupit, ale nikdy jsem moc dopředu nepřemýšlel, že bych někdy mohl mít nějaký větší peníze na to, aby si to auto mohl koupit. A teď momentálně tady mám sedmičkovou Bavoráka, kterou jsem se tak trošku taky vysněl potom, když jsem o něm přemýšlel, že bych se ho jednou chtěl koupit. Dostal jsem pár nabídek na tohle auto od známého a musím říct, že to auto je výborný a jsem si maximálně spokojený. Určitě teď nepřemýšlím o tom, že by si koupil nějaký. Tak Matěj je rychlej, takže asi by to bylo docela složitý ho bránit, ale věřím, že bych si s ním snad nějak poradil. Jakože by si ho ubránil, nebo? Nebo mi nehrál na mojí straně, on by věděl, že... Já se ho vždycky bojím, já musím utíkat na tréninku vodní, takže... Když to nejde, tak on by utekl na druhou stranu, kde bych nebyl já. Takže... My jsme se vlastně moc nepotkali na tom hřišti. A je pravda, že on je hodně let mladší než já, tak jsme ani neměli šanci se snad nikde v lize potkat, takže jsme vlastně nikdy k těm měřením silám se nám nedošlo. No. Akorát na tréninku, ale to nikdy není jako takový jako zápase, že člověk do toho nejde úplně na 100% v tom tréninku. Po prohrané sázce tady s mojí přítelkyní, kde jsme hráli minigolf, o sázku, uvaření večeře jsme s Matějem prohráli, tak teď se tady snažíme každý něco vytvořit z vlastní výroby, tak uvidíme,
Uvidíme, to dopadne. Máte se tady snaží okraje bramboly a... Snaží, vole. Snad si neušpím nějaký prs, no. Já budu dělat nějaký starter a uděláme tady špagety ještě. Samozřejmě jsme tu Verču nechali vyhrát, protože vaří furt, tak si to chtěli vyměnit a... Jo. A... Snad vás neotrávíme. To je fakt super, ty oba u toho koukat do kola. Jsme fakt v prostředu, ty oba. Tohle je víc pod tlakem, tohle. Ti říkám, to krajní bramboru je horší než ta zelenina, ty. Jako půjde, ty, nechceš na to produktko, ty vole. Vidíš to, vidíte, to je paráda. To budeš mít nalajnovaný trochu, ne? Houslický, ty. Bude nalajnovaný jak hřiště. Houslický stadion, ty vole. Na ty těstoviny s tím tuňákem. Nakrém se tady rajčata, pak si rozpálím olivový olej do hrnce, přidám trošku česneku, po asi tak minutě a dvou tam přidám ty rajčata nakrájený, nechám tam trošku dusit, aby se z toho stala taková kaše, taky to pyré a vlastně postupně tam potom přidám ty těstoviny, které bylo hotové s tím tuňákem. Posebu toho vazalkou a to by měl být konec. Tak doufujeme, že to vyjde tak, jak si přejeme. Jo, ty ležíš jako toho, jo, antipasto. Antipasto. Abych ti to k tomu dáš, že dáš na tady salám, jo? Antipasto vidra. Dáš, že na tady salám, jo? Ta slaníka není moc dietní. Já jsem zhubnul 7 kilo, já si můžu ty vůbec žádat nekáč. Já jsem přesvědčený, že to bude dobrý. Jak je ta kvalita na tom rybarečku? Už se blížíme. To, že jsou hotový, bruskevu tady nadávete. Může být. To je dobrý, vole. Trošku von. To bude, teď to se budeš, že zítra von vydovat. Uvidíme, co to dělal, tak to vidí. Tak jsme na to připravení. Uvidíme, jak to bude chutnat. Vypadá to teda celkem dobře, si myslím. A posudíte sami potom, až to ochutnáte, no. Tak je dobrou chuť. Bramborovou kaši mu dělá každý kreté. Možná se Grana mi byla hrdá, ty bohu, že mu takhle nejstří talíře. Já bych už měl taky hotovo, bramborovou kaši mám, steak taky, takže kaše snad bude dobrá, dělám ji poprvé a uvidíme, jestli to bude nebo nebude, snad vás neotrávím.